Takže čus lidi, vítám vás u dnešního videa a dneska si ukážeme, jak získat tenhle free skin. Jo, tohle video bude trošku kratší, ale edituju video, který by mohlo vyjít tak do 2 dnů. Bude to velký video a bude to video na můj návrat, takže doufám, že se vám bude líbit. Ale hlavně doufám, že se vám bude líbit i tohle video. Takže jsem zahodil like, odběr, zvoneček. A my jdeme na to. Pokud tenhle skin chcete, tak musíte jít do Lego Fortnite. Tak. A už jsme tady. A teď půjdete do Lockeru. Normálně kliknete na skiny. A kliknete na tohle. Tady si dáte Edit Styles. A dáte si tady tuhle Emmy. Ale aby to fungovalo, tak tady takhle je tričko a bunda. A vy si ji musíte dát s bundou, aby to fungovalo. Teď dáte back a jsme normálně v lobby. Nic se neděje. Ale teď, když to přepneme na Battle Royale, tak nám vznikne tady tenhle skin. A můžeme ho používat všude, i v 1v1, prostě všude. A asi to bude nějaký bug, nebo já nevím, ale je to fakt hustý. Takže pokud se ti tohle video líbilo, dej sem like, odběr, zvoneček a zatím čus.